Je, kdo to tu zpívá? Poslyšte, prostě se Maruška rozhodla být víc hustá než my. Zpívaj tam. Oni se zbláznili, chtějí být víc hustý než my. Diano, nemáš se čeho bát. Ani Marušky. Nikdo tady není víc cool než ty. Jano, nikdo není víc cool než ty. Moje malá rybičko. Můžete sklapnout? Zpíváme tady. Je, vyšla Maruška. Ne Maruška, ale Šnek, který se rozhodl založit vlastní bandu. O Diano, je ti špatně? Buší mi srdíčko. Co, slyšeli jste to lidi? Víš co, Maruško? No, co je? Poseš, Maruško, ten tvůj dobytek se nikdy nestane hvězdami. O, a kdo to řekl? Naše hvězdička Diana. Poseš, Maruško, hvězdy nemůžeš vytrénovat, tím se narodí.